Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN125 se věnuje výpočtu rozptylu, směrodatné odchylky a variačního koeficientu. Příklad první. Petr a Pavel stříleli 6 ranami na terč a dosáhli těchto výsledků. Pavel 7, 10, 9, 9, 10, 9. Petr 9, 10, 9, 8, 9, 9. Rozhodněte, zda jsou jejich výsledky rovnocenné. Nejdříve určíme jejich průměrné výsledky. Aritmetický průměr výsledku Pavla je roven součtu výsledku jednotlivých ran, tedy 7 plus 10 plus 9 plus 9 plus 10 plus 9, lomeno počtem ran, kterých bylo 6. Součet v čitateli je roven 54, 54 lomeno 6 je 9. Průměrný výsledek Pavla je tedy 9. Stejným způsobem vypočítáme i průměrný výsledek Petra. To znamená, sečteme jednotlivé zásahy 9 plus 10 plus 9 plus 8 plus 9 plus 9 a vydělíme počtem ran, kterých bylo 6. Součet čitateli je 54 lomeno 6 je 9. Petr i Pavel tedy získali stejnou průměrnou hodnotu. Avšak jejich výsledky rovnocenné nejsou. Je vidět, že jednotlivé zásahy Petra se od průměru liší méně než výsledky Pavlovy. To znamená, Petr střílel přesněji. Nyní určíme charakteristiky proměnlivosti neboli variability znaku. Jednou z možností je průměrná absolutní odchylka. Pro přehlednost zapíšeme výsledky střelby Pavla a Petra do tabulky. V prvním sloupci budou výsledky střelby a ve druhém jejich četnost. Pavel zasáhl 7 a to 1, 9 trefil 3 a 10 zasáhl 2. Petr měl 8 a to 1, 9 zasáhl 4 a 10 1. Průměrná absolutní odchylka je určena tímto vzorcem. Nejdříve určíme absolutní hodnotu odchylky výsledku střelby od aritmetického průměru, který je 9. 7 minus 9 je minus 2, absolutní hodnota minus 2 je 2. 9 minus 9 je 0, 10 minus 9 je 1. Tyto hodnoty vynásobíme jejich četností. 1 krát 2 je 2, 3 krát 0 je 0, 2 krát 1 je 1. Nyní určíme jejich průměr, to znamená, hodnoty sečteme, 2 plus 2 jsou 4 a vydělíme počtem ran, to znamená 4 lomeno 6, což je žádná celá 6 desetin periodických. Stejným způsobem určíme průměrnou absolutní odchylku Petrových zásahů do terče. Absolutní hodnoty rozdílu výsledku střelby od aritmetického průměru jsou 8 minus 9 je minus 1, absolutní hodnota minus 1 je 1, 9 minus 9 je 0, absolutní hodnota 0 je 0, 10 minus 9 je 1, absolutní hodnota 1 je 1. Nyní tyto hodnoty vynásobíme četností. 1 krát 1 je 1, 4 krát 0 je 0, 1 krát 1 je 1. Hodnoty sečteme, 1 plus 1 je 2 a vydělíme počtem ran, to znamená
Průměrná absolutní odchylka je rovná 2/6, což je 1,3 periodických. Vidíme, že podle očekávání je průměrná absolutní odchylka Petrových výsledků menší než Pavlových. Další možnou charakteristikou proměnlivosti je rozptyl, který je definován jako průměr druhých mocnin odchylek od aritmetického průměru. Nejdříve tedy umocníme odchylky od aritmetického průměru. -2/2 = 4, 0/2 = 0, 1/2 = 1. Nyní tyto hodnoty vynásobíme jejich četností. 1×4 = 4, 3×0 = 0, 2×1 = 2. A určíme jejich průměr, to znamená sečteme, 4 + 2 = 6, a vydělíme počtem ran, to znamená 6. Rozptyl Pavlových střel je tedy 6 šestin, což je 1. Stejným způsobem určíme rozptyl Petrových zásahů. Umocníme odchylky od aritmetického průměru na druhou. -1/2 = 1, 0/2 = 0, 1/2 = 1. Vynásobíme četností. 1×1 = 1, 4×0 = 0, 1×1 = 1. Sečteme. 1 + 1 = 2 a vydělíme počtem zásahu. Rozptyl Petrových výsledků je tedy 2/6, což je 1,3 periodických. Opět vidíme, že Petrův rozptyl je menší. Nevýhodou rozptylu je, že je vyjádřen v druhých mocninách jednotek. Proto se zavádí směrodatná odchylka, která je druhou odmocninou z rozptylu. Směrodatná odchylka v případě Pavla je odmocnina z jedné, což je 1. U Petra je směrodatná odchylka přibližně odmocnina z 1,3, což je 1,55. Směrodatná odchylka neboli absolutní chyba je opět u Petra menší než u Pavla. Charakteristikou variability vyjadřenou v procentech je variační koeficient neboli relativní chyba. Je definován jako podíl směrodatné odchylky a aritmetického průměru sledovaného znaku. Pro Pavla dostaneme: směrodatná odchylka je 1/, aritmetický průměr je 9, 1/9 je 1,1 periodických, což je 11,1%. Nyní určíme variační koeficient Petrových výsledků. Směrodatná odchylka je 1,55, aritmetický průměr je 9, 1,55/9 je přibližně 1,61, což je 6,1%. Opět jsme vypočítali, že Petrovi zásahy terče se liší od průměru méně než Pavlovi. Příklad druhý. V tabulce jsou uvedeny průměrné časy, které studenti denně věnují přípravě na vyučování, určete rozptyl, směrodatnou odchylku a variační koeficient. V tomto příkladě využijeme pro výpočet rozptylu jiný tvar vzorce než v úloze předcházející. Nejdříve určíme druhou mocninu znaku X. 0/2 = 0. 1,25, 1,625, 1,5/2 je 1,25, 1,75/2 je 1,5625, 1/2 je 1, 1,25/2 je 1,5625, 1,5/2 je 2,25,
1,75 na druhou je 3,625 desetitisícin a 2 na druhou jsou 4. Nyní tyto hodnoty vynásobíme jejich četností. 1 krát 0 je 0, 3 krát žádná celá 625 desetitisícin je žádná celá 1875 desetitisícin, žádná celá 25 krát 3 je žádná celá 75, 6 krát žádná celá 5625 je 3,375 tisícin, 5 krát 1 je 5, 3 krát 1,5625 desetitisícin je 4,6875 desetitisícin, 1 krát 2,25 je 2,25, 2 krát 3,625 desetitisícin je 6,125 a 1 krát 4 jsou 4. Ve vzorci je suma, to znamená, že všechny tyto hodnoty sečteme. 0 plus 0,1875 plus žádná celá 75 plus a tak dále 6,125 plus 4 je 26,375 tisícin. Nyní vydělíme počtem studentů, kterých je 1 plus 3 plus 3 plus 6 plus 5 plus 3 plus 1 plus 2 plus 1, což je 25. 26,375 tisícin lomeno 25 je 1,55 tisícin. Toto číslo můžeme dosadit do vzorce pro výpočet rozptylu. Nyní určíme průměrný čas přípravy na vyučování. Jeden žák se připravuje 0 hodin, tři žáci se připravují žádná celá 25 setin hodiny, to znamená 3 krát žádná celá 25 je žádná celá 75. Tři žáci se připravují půl hodiny, 3 krát žádná celá 5 je 1,5. Šest žáků se připravuje 3 čtvrtě hodiny, to znamená 6 krát 3 čtvrtiny je 4,5. Pět žáků se připravuje hodinu, 5 krát 1 je tedy 5. Tři žáci se připravují hodinu a čtvrt, 3 krát 1,25 setin je 3,75 setin, 1 krát 1,5 je 1,5, 2 krát 1,75 je 3,5 a jeden žák se připravuje 2 hodiny, to znamená plus 2. Vydělíme počtem žáků, kterých je 25. Součet čitateli je 22,5 lomeno 25 je žádná celá 9 desetin. To znamená, průměrná příprava žáku na vyučování je žádná celá 9 desetin hodiny, což je 54 minut. Dosadíme do vzorce a dostaneme 1,55 tisícin minus žádná celá 9 desetin na druhou, což je žádná celá 81 setin. Rozptyl je tedy žádná celá 245 tisícin. Nyní určíme směrodatnou odchylku jako odmocninu z rozptylu. To znamená, v našem případě je směrodatná odchylka rovna odmocnině žádná celá 245 tisícin, což je přibližně žádná celá 5 desetin. Zbývá nám určit variační koeficient. Směrodatná odchylka je žádná celá 5 desetin, aritmetický průměr je žádná celá 9. Žádná celá 5 desetin lomeno žádná celá 9 je 5 desetin periodických, což je přibližně 55,6 desetin procenta.